Dave. Děkujeme, kluci, uklidte si nádobíčko. Tak, jenom pro pořádek vám řeknu, že tahle ta skupina kluků funguje od roku 2007, respektive v roce 2007 byla založena. A jejím současným vedoucím je Tomáš Zahradník. Děkujeme moc, kluci. Já pozvu na pódium soutěžící číslo 7, kterými jsou Kristýna Lipová a její Crazy Girls. Pojďte za náma. Pojďte, holky. Yeah.